We shall all be able to return to our homes at last. I can hardly wait to bring these tidings to the other villagers. I dare say we'll have this place livable again ere long. I cannot thank you enough. Long will you be known as a friend. If you happen to pass by, do come visit us. I should like for you to see this place as 'twas afore the dragon's attack. For your sake, as well as ours, we'll do our utmost to see the village restored. Okay. With this, the peril has passed. Still, perhaps we ought to visit the village again anon, just to be certain. Aha, takže ono bude pak jiná možná, čete. To bylo cool. Tak a teď tady potřebujeme oheň někde najít. Tak jsme v háji, takhle v noci to nedáme. A tady bohužel žádný nikde jinde poblíž nevidím. No, fakt ne. Rifton of Fellowship ještě, tak to nám možná helpne. Lučišníka! Jo, aha, to je celý tady ten, ok. Jdem. Měníme. Oh, jo, protože že máme problém. Počkejte. Víte, jaký je problém? Shit. Myslím si to teda. Možná kecám. Ale já si myslím, že jsme nejdál skoro. Ze všech, co to zatím hrajou. A nemáme... Nevím, to by bylo... Nevím, ale nevím. Nevím. Nemá to naše levely. Troubling rumor has reached my ears, and methinks I ought to share it. 'Tis said there is an illness spores can contract beyond the rift that inflicts unspeakable harm on those around them. Aha. As it progresses, the pawn gradually loses all self-control, and in time will even cease to heed the Arisen's commands. Not at all, Lord. Well, we shall have to remain watchful, lest one of our company should start showing signs of this sickness. Že oni můžou být nemocní, jo? Ty pohni, co jsem nevěděl. Musím vás nechtě věřit, no taky přijde divný. Ale tady byl jenom jeden, nevím. Možná, nevím. Možná nevím, jak krásný. Tak jo. Tamhle je táboráček, super. Že tam potřebujeme. I see our goal has changed. I would not presume to direct our course, but do let me know if you require a guide. Okay, Zizi. The Arisen decides our path. We have but to follow. No, si nepomalejší, všichni jsou nad tebou. To by spíš čekal. To by spíš čekal. Ne, je to určitě blbost. Jako, ale je to divný, že to tady není. No. Oh, nemám camping. Oh, shit. We are none of us alike in vocation. Tenhle nám může něco prodat, ne? Our respective abilities are unique as well. Let us utilize our... Jsme v hajzlu, čete. No, víc zásob. Individual strengths wherever possible. Jsem teda nečekal. Není tady nějaký kupec? Nemůžeš mi něco? At last, we shall all be. I should like for you to see this place as 'twas afore the dragon's attack. Dobře, no, to mi nepomůže, ale kam? To je veliký. 'Tis a remarkable treasure we found. Mighty Roborant. A fitting reward for a rigorous search. Uka. What?
This does a great deal of health and stamina when consumed. Ah, okay, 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 okay. Up. No, co teď? Herk je úplně na hovno. Ještě na hovno, jak je ta noc, ne? Zpátky nějak, no, aspoň. Vůbec nevím, ty vole, co teď udělat. To je ten motýl, mě trošku vylekal. Konec tam za chvilku bude ráno, jo, ale... Jako... Je to daleko, ale zas tak moc ne. Jestli bude za chvilku den, tak by to mohlo být v pohodě. Jo. Zahledám teda Lily. Teda Zizi. Pomeranči na terase, vítám tě tady, děkuji moc krát za svůj měsíční resub. Díky, díky. Pořád takhle toho mám hodně, jo, ty vole, mazec. Moc to nenesu, no. Ale staminy mám, hafec. Ty prodlužuješ v o půl roku. Tak to jsi mazec. Děkuji moc. Děkuji, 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 děkuji. Mám radu, že se ti tady líbí. Ok, já fakt beru každou kravinu, koukám. No, tohle je trošku prostě oser, no. Tak, OK. Tak jo. A musíme zpátky. A to mělo by snad po hlavní cestě. Nebudeme se nikam moc dál pouštět dobrodružstvím a tak podobně. No, prdele, ale... někdo se tady bude pouštět do nás, koukám, dobře. A jdeme dál, nebudem vůbec na to reagovat, jo, budem dělat jakože nic. Po hlavní cestě nebo po hlavní cestě? To je na tobě. To nechám na tobě. A ten pocit z tohohle toho jako proskumávání fakt supiš. Teď jsem mohl říct teoreticky tohohle, ale to vypadá, že nějaký fighter. Já potřebuji lučišníka. Ale jasně, vlastně můžu teoreticky potom vzít i... Teoreticky potom můžu vzít i někoho, kdo tady jako potkám ho jenom když jdu kolem. Taky prýma vlastně. Pray, allow me to open your chest. Aha. Cool. Dík. Prosím, mistře, jak moc to chceme my milovníci RPG koupit, než půjdu spát? To je hrozně těžký. Já budu dělat první dojmy.
Nevím, jestli dneska večer, protože mám hlas v hajzlu, ale zítra ráno snad budu mít už hlas v pohodě. Nevím, jestli tady je Strasta, ale já mu to ještě potom ještě napíšu. Nevím, jestli tady se Strasta, ještě tady vidět. Ale je to úplně jiný RPGčko, no, pomranči. Jo, udělám to brzo ráno, já si přivstanu, takže pak si dáme vědět, kolik to potřebuješ, ale dneska postříkneme, protože by mi nebylo vůbec... Nemusíš čekat, můžeš jít klidně spát, ale udělám to brzo ráno. Já bych tam teď nic nenamluvil. Je to RPGčko, který netahá za ruku. Je to open world. A jo, ale jsem si skoro 100% jistý pomranči, že on je to blbě optimalizovaný. Jen tak to jako zvládají hodně dobrý kompy. Co se týče FPS, na PS5 to není úplně vončo. Takže se bojím, že ti to na tom Steam Decku půjde blbě. To je asi důležité, abys věděl. Doufám to, Pavle, čau, čau. Ale mě to hrozně baví. Jakože fakt hodně. Je to něco jiného. Jo, nehrám v tom příběh, takže vlastně úplně jako by jsem vypnul ty věci, co jsem měl rád jako na Baldur's Gate 3. To tady vůbec nehledám. Chce to se trošičku vlastně v tomhle s tom... Připravit, že to je něco vlastně jako trošku jinčího, no. Na Steam Decku jsem viděl, jak to vypadá, je to fakt shit, jo. Tam to ani neskoušej. Mám jen obavu, že mě to nebude motivovat dohrát do konce, jinak mě to láká, tak jdeme si to koupit za plnou cenu, rozumím. To je ale podle mě běžně problém open worldu, zvlášť takový dlouho jako, no. Otázka je, jestli pro tebe je vlastně jakoby dobrá hra, kterou si dohrál, anebo jestli dobrá hra, kterou si třeba ani nedohrál, ale bavil se s ní během toho. Asi. Ten Steam Deck je nejenom, že není bůhví co, ale fakt jakoby není hratelný, jo, ano, abys věděl. Je brouček svítící, vezmeme ho a běžíme. Už jsme skoro ve městě. Že jo. Ale má to hrozně hezký feel toho jako... oh shit. Toho objevování, ty jako party. Tak podobně. No. To je na hovno. Jeden down. No, to jsou ještě goblini, ty vole. Ještě zvládli, ale už máme z posledního. Miasmit. Je mi to jasný, strast toho vůbec kdy. Nebudeme to rašovat. Jo. Si dokonce říkám, že v tom případě to uděláme takhle strastou, uděláme to tak, že já zítra teda to nebudu rašovat. Máme zítra ráno hrajem. Zítra hrajeme prostě ráno, hrajeme do 11:30 a pak musíme vyzvednout Lotu ze školky, vzít jí kolem druhý i se svojí druhou dcerkou k babičce. Pak to nahraju, protože budu ještě další 3-4 hodiny, které budu moc hrát, takže ty moje první dojmy budou ještě v tomhle tom jako lepší, to ti dám. Pak odpoledne kolem, nevím, 3:45 spustím stream a pojedu zase až do noci.
A to se dohodneme, když tak pak ještě. Já teď jenom potřebuju, tady jsem zase odbočil někam úplně do prdele. Jo, potřebuju... Tady nahoru, no. Je to vyšplhat asi ne, co? Fuck. Docela cool. Hele. U čišnice. Goblins master. I grant your weapon a magical boon. Wow. No tak. Čas blbne, tohle to docela. Perfektní. Já nechci být dlouhej v těch prvních dojmech. Have you a different destination in mind, Master? Very well. I shall follow your lead instead. There will be other opportunities to lead. For now, let us follow. Jo, konečně ty vole, už jim kurva mám jít. Hurá! Tudy. Vernworth never fails to take the breath away. We are not truly safe even here. Remain alert till we are within the city proper. You have my support. Nice. Tady to jsme potřebovali. The ladder here. We ought to put it to use. Tak, teď už je to dobrý. Teď jsme to zásadním způsobem vylepšili tu hru. Ježiš, kam to padám? Teď potřebujeme do hostince. Jupi, ahoj, haha. What are you up to? Welcome to the Star Drop Inn. We serve all manner of fine. Ani nevíš, jak tě rád vidím. Shall I pour you a cup to start you off? Za 2000 dobře, no. Wonderful. No, takováhle pártoška, jako obžerství až. Dobře, dobře. Ty jsme na full nebo ne? It shall be done. I'm here to aid you, Arisen. What the fuck? Jsem 2000 za to, že mě... Jsem asi blbej. You buy a round, já jsem debil. ty jsi mě vojebala, ty vole. Mě moje vojebala o prachy. Braňku, čau. Holky, ty vole. Holky. Jsem koupil velkou rundu, ty vole. Taková ta jiná fackovaná, víte, jak se hraje. Vole. OK. Dobře. No ale já teda nevím, kde se tady vyspat. Já myslel, že tady se dá vyspat a ono evidentně ne. Come now, loosen those purse strings.
Zaplatil si všetkém rubu, žádná chyba, mě s ní mají rádi tě teraz. Aha, tak to chápu, no, samozřejmě. OK. Dobře. Já tohle budu hledat zítra, čete. Už mám docela dost, jsem dneska unavený a jak tam něco leze, tak se musím trošičku šetřit. Takže já tady odsaď nějak vylezu. Save and tohle to budeme chtít. A necháme to tady dneska takhle. Já doufám, že jste se bavili. Tyhle všichni streameři hrajou Rouga. Hrozný, no. Je to zvláštní, ale. Jakože jsem zvědavý, co bude hrát zítra Patrick Tury. U Bejka bych čekal spíš Warriora. Tak mě to překvapilo. Ale my pak budeme z těch rogů odrotovávat jinam. Já třeba právě na toho Spíra, nebo Magic Spear, nevím, jak se to jmenuje, Mordone, takže pak možná ta variabilita bude trošičku větší. Tady je vidět dnešní nášup. 652 ze 600 subů, největší dono tisícovka, ITRY, moc krát mu děkuju, jste zlata, dneska to bylo jako mazec, hustý, děkuju moc krát za podporu všem ostatním. Děkuji za nový suby, bylo jich tu hodně a pro mě to hrozně moc důležitý. A moc si toho vážím, snad se vám tady bude líbit. Zítra jsem tady zase pro vás. A rate mi dneska nefunguje, takže vás nechám. Jste rozběhnul po vlastní ose. Už to tam mluvím a do zítra to fixnu. Zítra, až budeme raidovat zase večer v noci, tak vás někam hodím. Jo. Zítra jsem tu od rána, bude jenom maličká změna, já musím být chvilku s dětskama, musím jít pro malou po školce, takže zítra jsem tady od rána a budu tady do 12, cca možná do půl jedný, řekněme. A potom si na 2-3 hodinky odskočím a odpoledne dál do noci už tady jsem zase pro vás. Děkuju, že vás tady bylo tolik, doufám, že jste se bavili, doufám, že se vám tato hra líbí a uvidíme se tu zase hned zítra. Mějte se hezky. Zatím čago. Pa, pa.